dělá to, že za prvé, za druhé, za třetí, za páté, za desáté. A ten Mesiáš nic z toho, z těch představ neudělal. Ten Mesiáš udělal to, nebo měl udělat to a také to udělal, co jsme tam četli. Vysvobodí lid o jejich hříchu. Musím dokonce říct, že od Mesiáše se v tehdejší době nečekalo odpouštění. Naopak se čekalo poražení nepřátel, tedy neodpouštění těm nepřátel se čekalo. Byl očekáván Mesiáš, který vysvobodí, Mesiáš, který zabezpečí pokoj, Mesiáš, který zabezpečí všechno dobré, klidný, radostný, bohatý život, Mesiáš, který dostane znovu ten národ na výsluní, Mesiáš prostě, který je zbaví toho, aby oni byli v nějakém područí, protože naopak oni budou ti, kteří budou výkvět toho lidstva a společnosti lidstva na tomto světě. Takového Mesiáše očekává. Prosím vás pěkně, takového Mesiáše, ale svým způsobem očekávají lidé i dnes. Přece Pán Bůh je tady proto, aby mě posloužil, abych se měl dobře, aby to bylo fajn, aby prostě mě pomohl v nemoci, a když bych si pohádal s manželkou, tak aby tady tohle napravil. Abych, když kouřil, nedostal rakovinu. Sice ať do toho nemluví, že kouřím, ale tu rakovinu bych dostat neměl. A to je tvůj problém, Pane Bože, jestli ji dostanu, že? Prostě Pán Bůh je tady přece od toho, aby, ne? Dokonce bych mohl jmenovat i já vyprávět zkušenost nechci, protože bych moc dlouho zdržoval, kdy, a teď to jenom zkrátím a budu to parafrázovat, kdy jedna žena mě řekla, v takového Boha, který nenaplňuje moje přání a moje potřeby, nemohu věřit. Já jsem to teď jakoby stlačil do jedné věty, ale o tom byla ta řeč. V takového Boha, který nenaplňuje to, co já si přeji, takového Boha přece nemůžu věřit. Jde o jakési evangelium prosperity. To je o té sámošce, kdy tam přijdu, všechno si vezmu, protože všechno je k mání, že? Ale jinak po mně nic nechtějte. Naopak zadarmo, co bych platil. Že? Ne, to nejdůležitější, co Ježíš Kristus přinesl na tuto zemi. A teď mě se omlouvám, a jako třeba mě ještě podáte ruku, když potom vyjdete ven. To nejdůležitější, co Ježíš Kristus udělal na této zemi, nebylo to, že by plnil naše vlastní přání. Ale aby nás očistil od hříchu. Vypadá to zvláštně, že? To není, bratře, to není ono. Jako to. Když v dnešní době lidé chtějí, co z toho budou mít? Vy víte, že já jsem měl celou sérii přednášek, co z toho mám. To není o tom, že bych teď neměl říct, co říct k tomu, co z toho mám. Já jenom chci říct, že to nejdůležitější, co Kristus přinese, není to, že vyhoví všem našim přáním. A teď prosím vás pěkně, znovu říkám, nevím, jak to dopadne, ale možná i to, aby nám dal zdraví tělesné. To nejdůležitější je, aby nás osvobodil od hříchu. Aby nám odpustil hřích, protože hřích je pro Pána Boha nesmírně závažná záležitost. Kdo z vás chodí v úterý na kurz Bible, tak ví, že jsme tam hovořili, že jsem tam hovořil o tom, že je zajímavé, a já bych si to představil jinak, ale prostě co si já představuji, je věc jedna a co Pán Bůh dělá, je věc druhá, že někdy se to nemusí spojovat. Ale je zajímavé, že prosím nás pěkně po zprávě o stvoření, v Biblii teď myslím, v Biblii, to jsou první dvě kapitoly, přichází jaká další hned jakoby první zpráva po stvoření? No zpráva o pádu do hříchu. Protože největší problém, největší balván, který padl, je to, že jsme padli do hříchu. Jestliže by toto nedal Pán Bůh v Biblii na první místo, samozřejmě po stvoření, tak se vždycky budeme ptát, a proč? A k čemu? A proč takové řešení? A na co je to dobrý? A proč Pán Ježíš musel zemřít? A proč tolik zvířat muselo zahynout? K čemu je to užitečný? Jestliže neřekneme ten pravý důvod věci, o tu podstatu, ten kořen té věci, tak vlastně všechno ostatně nesmyslné. Božím slově. Tak jako když, a to jsem možná tady říkal, promiňte, když jsem začínal jako duchovní, to už je přes těch víc jak 30 let, tak jsem taky v tom nadšení jedné osobě vyprávěl také o těch věcech a on mě říká, proč mi to říkáte? No, abyste mohl být zachráněn, na čeho se ten pán mě podívá a říká, a z čeho? A od čeho jakože? Prostě jestliže nevíme tady tu zásadní věc, tak tím pádem prostě všechno ostatní v Božím slově je nesmysl. A tak tedy proto je o hříchu hned na tom počátku, protože hřích je ten největší problém, který je. A proto tedy, jestliže Ježíš Kristus přišel, tak nepřišel likvidovat dopad hříchu, ale přišel likvidovat ten hřích. To je jako kdybychom stodolu
která je polozhnilá, nadřeli na bílo, s tím, že teď jsme to vylepšili, že jo? A ona stejně spadne, když bude na bílo, protože je zhnilá. Tady je třeba ne natřít tu stodolu na bílo, a tady je třeba tu stodolu opravit. Jestliže si vezmete prášek proti bolesti hlavy, tak samozřejmě chápu, že někdy je to nezbytné, ale když to uděláte po druhé, po třetí, po desáté, po dvacáté, tak je potřeba neřešit tu bolest hlavy, ale tu příčinu té bolesti hlavy. Ne tu bolest hlavy. A co vám víc pomůže? Lékař, který vám předepíše léky, už takhle ode dveří, jak vás vidí, bolí mě hlava, tak je to jasné, tady to máte a neotravujte. A nebo ten, který řekne, no tak, ale jak vás bolí dlouho hlava, tak bychom měli hledat příčiny. A teď prostě přijde a pošle vás na všelijaké vyšetření, aby se přišlo na to, proč ta hlava vás bolí. Ježíš Kristus nepřišel dát, prosím vás pěkně, léky na bolesti hlavy. Ježíš Kristus přišel řešit důvod toho, proč ta hlava bolí. Všimněte si, že ve zjevení, teď jenom skočíme na druhou stranu Božího slova, ve zjevení tedy, tam je napsáno, že na nové zemi nebude smrt, pláč, bolest. Ale kdy? No až tehdy, až tam nebude hřích. Zkuste si přečíst někdy za domácí úkol zjevení 20. kapitolu a pak teprve to 21. Ve 20. kapitole je napsáno, že bude definitivně zničen hřích. Že? A teprve 21. říká tak, a teď tam bude tedy to, nebo spíše nebude to, nebude tam bolest a tak dále, a tak dále. Nejprve musí být zničen onen hřích. A tak tedy jakýkoliv jiný aspekt služby Ježíše Krista, ať už je to uzdravování, ať je to pomoc, laskavost, ať je to dobrota, nemá ten rozměr nekonečnosti. Jediný rozměr služby Ježíše Krista má rozměr nekonečnosti a to je odpuštění hříchu. Nic jiného. Možná, že je snadnější patřit ke skupině, která hovoří o tom, co pro nás Ježíš Kristus udělal v souvislosti s naším přáním. Možná je snadnější být vyznavačem Božího uzdravování. Dokonce si myslím, že právě to chtějí dneska lidé slyšet, že samozřejmě. Ale prosím vás pěkně, apoštol Pavel v 1. Korinským 2. kapitole neřekl, možná řeknu, co řekl. Jo? On řekl, běda mě, kdybych nekázal evangelium. On neřekl, běda mě, kdybych nekázal, co pro mě Kristus udělal. Běda mě, kdybych nekázal to, že Kristus má moc mě uzdravit. Tam říká, běda mě, kdybych nekázal evangelium. Já neříkám, že v Biblii není nic o pomoci. Mě řeknete, bratře, ten verš přece pojďte ke mně všichni, kteří jste obtížení. Já to nepopírám. Já to vůbec nepopírám. Já jenom chci říct, že něco je důležité, velmi důležité a něco je ještě důležitější. A ten Marek s Matoušem v tom příběhu o uzdravení toho ochrnutého mluví o tom, co je to ještě důležitější. A to je to odpuštění hříchu. Protože evangelium, to je vlastně o tom beránkovi božím. Evangelium Janova 1. kapitola. Hele, beránek boží, který co? Který snímá hříchy světa. To je to, co je nejdůležitější. A tak tedy buď dobré mysli, což znamená měj odvahu. Tím oslovuje Ježíš Kristus nemocného a říká, nejsi ztracený případ. Já tím mohu a dokonce chci pomoct. Buď dobré mysli, měj odvahu, protože já vyřeším ty nejzákladnější problémy tvého života. A to, že všichni čekali něco jiného, než Kristus udělal, to je věc druhá. On udělal to, co považoval Kristus za úplně to nejdůležitější. Neudělal to, co od něho všichni očekávali, ale udělal to, co ten dotyčný potřeboval jako nejdůležitější. Kristus neudělá to, co si přejeme mnohdy, ale udělá to, co považuje pro nás a v našem případě za nejdůležitější, i když ne, my vždycky v té chvíli to jsme schopni pochopit. Víte, ten nemocný byl odkázán na pomoc druhých lidí. Oni udělali, co udělat mohli. A Ježíš udělal ještě víc. Odpustil. Kdo jiný může odpustit než Ježíš? Kdo jiný může zbavit viny než Ježíš? Já se přiznám teď a bonznu to na sebe. Dneska jsme měli úkol v traktátu s tou mladší mládeží a když jsme odcházeli, sestra tam po stole rozdělala knihy, které nebyly tak prodejné, takže vlastně mají jakousi tedy slevněnou cenu. A já jsem tam uviděl tady tuhle knihu, ona se jmenuje Vína, ta kniha. A napsal ji Paul Tournier, což je
psycholog, manželský terapeut, švýcarský, už nežije, zemřel několik roků, to je, ale to člověk, který má vynikající knihy a on tady vlastně píše tu knihu o víně. A já jsem ji, protože jsem věděl, o čem samozřejmě dneska budu taky kázat, tak si mi otevřel na první stránce. Dokonce jsem si to podtrhl, takže už to se sestro nevrátím, ale ji zaplatím, fakt, v poledne ji zaplatím. Opravdu. A tam je napsáno na té první straně, že jsou tady, že je důležité, aby lékaři brali do úvahy faktory, které hrají nějakou roli při nemoci a při léčení. A teď tedy pokračuji dál, dovolte mi jen tohle přečíst. Jedním z těchto faktorů a rozhodně ne nejzanedbatelnější je pocit viny. Nejlépe vám to mohu demonstrovat na jednoduchém případu nespavosti kvůli výčitkám svědomí. Takovému pacientovi můžeme pomoci předepsáním léku proti nespavosti. Pokud ale neuděláme víc, je naše léčení velmi povrchní. Každý svědomitý lékař vždy hledá pravou příčinu nemoci a nespokojí se pouze s jejich viditelnými symptomy. A tak dneska, pokračuji dál na jedné straně, dneska už většinou lékařství je v takovém pokroku, že spojuje lékařství a teologii. Jinými slovy, spojuje vlastně léčení těch tělesných nemocí s tím léčením duchovních problémů, které tady jsou. Tak tedy odpuštění, to je vlastně základem nového vztahu také i k nemoci, k uzdravení. Boží odpuštění vlastně vede k uzdravení. Možná, že někdo z vás řekne, bratře, tobě se to mluví, jako víš, tobě se to mluví, ale zkus se trošku vžít do té situace těch, kteří mají ten problém, že nemoci a tak dále. Tobě se to moc dobře mluví, ale až bys potom došel k tomu, bylo by to možná horší. Já musím vám jenom říct, že jsem minulý týden, nevím, teď přesně na to nezáleží, prostě mě volala jedna sestra z jiného města tady Moravy, se kterou se znám ještě z doby minulé, z doby, kdy jsem jezdil po celé Moravě, a ta mě řekla, že její dcera je tady v Brně v nemocnici na Žlutém kopci. Když jsem řekl na Žlutém kopci, je vám jasno, nemusím to vysvětlovávat. A že tedy tam je, že už má po operaci a že tak bych to věděl, že jsem tady v Brně, protože jsme se znali samozřejmě, vzhledem k tomu, že to byla rodina, kterou jsem měl ve sboru, když jsem byl kazatelem na Slovácku, tak tím pádem by bylo třeba možné, abych ji navštívil. Tak jsem ji navštívil. Ale než jsem tam přišel, tak jsem byl takový z toho, co jí povím, jak ji prostě povzbudit, jak se tvářit v té chvíli, jo? Jak se ona bude tvářit, jak ona to bere, jak ona se k tomu staví. No a tak jsem tam přišel. Musím vám říct, že radostnější ženu jsem ještě nikdy snad neviděl. Myslím v takové situaci. Optimistější. Optimistická byla. Ta, která prostě přichází s tím, víš, mě řekla, víš, já se přiznám, že jsem od Pána Boha v minulosti přece jenom poodešla. A já jsem vděčná Pánu Bohu za tu nemoc, protože on mě znovu vrátil k sobě. Já nevím, jestli budu úplně v pořádku, ale prostě já už dneska jsem zdravá. Já jsem zdravá po té duchovní stránce a já jenom děkuju a děkuju Pánu Bohu. Ty by mohl líčit, protože já jsem tam stál asi možná 25 minut, nevím přesně, možná 30 minut a celou tu dobu de facto mluvila tady v těchto intencích. A já jsem jenom tak obrazně řečeno, mě padala brada, říkal jsem si, hochu, tak na to nemáš teda. Takže jsem si říkal, víte, možná, že ano, možná, že nejsem v té situaci, ale pochopil jsem minulý týden na Žluťáku, jak to je, když nemoc přivede člověka zpátky k Pánu Bohu. Když cítí, že jí byly odpuštěny hříchy, já říkám, já cítím, že Pán Bůh mě odpustil. A já nemám jinou touhu, než znovu se stát plnoprávnou členkou. A dokonce teď já se omlouvám, že to řeknu tak, jak to bylo řečeno. Dát do pořádku desátky, prostě být znovu tou, která je opravdu dcerou svého nebeského otce. Chcete ještě další nějaké povídání? A to nebylo první. Vy určitě znáte, prosím vás pěkně, protože Maďovi jezdili po Moravě, kdy Karin Maďová měla problém také rakovina v hlavě, v mozku. A jezdili vyprávět ten svůj příběh. A když jsem s nimi hovořil,
ještě v té době, kdy to ještě nevyprávěli, protože teprve jaksi byli v tom běhu toho problému, tak mě řekli, celá ta rodina, mluvil jsem s celou tou rodinou, my jsme vděční Pánu Bohu, protože nic nás nepřimklo k Pánu Bohu to jiného, než to, co se stalo. Já tomu nerozumím, proč to tak je. Já to nevím, já jsem to neprožil. Ale ti lidé vám tady tohle řeknou. A jestliže Kristus říká to první, buď dobré mysli, odpouštějí se tobě hříchové tvoji, ví, proč to dělá, protože to nejdůležitější je, abychom měli pokoj s Bohem. Odpuštění, to bylo to první a největší, co Ježíš Kristus přinesl. Musím říct, že Ježíš Kristus pak ale toho člověka uzdravil. Já se k tomu ještě vrátím za chvilečku, ale teď jenom chci říct, uzdravil ho. Ale to uzdravení pouze potvrdilo právoplatnost toho odpuštění, protože Kristus říká, máte-li ten dojem, že je jaksi těžší uzdravit, než odpustit hříchy, tak musím říct, abys byl zdrav. Víte, když člověka pronásleduje svědomí, pak je to něco hrozného. Ježíš viděl jejich víru. Ještě mi dovolte se možná zastavit u tady toho, této záležitosti a reaguje na ní vyřešením problému tak, jak nikdo nečekal. A může tady přijít otázka, kdyby ti lidé neměli takovou víru, reagoval by tak Pán Bůh stejně? Já jsem tady řekla, už to opakuji po třetí, omlouvám se, už to nebudu opakovat dál, že to byla víra, která střechu rozebírá. Prosím vás pěkně, a nebyla to také víra, která byla připravena i na nečekané řešení Pána Boha? Možná, kdyby ta víra nebyla taková, možná, že by Ježíš, já říkám možná, já to nevím, možná, že by Ježíš Kristus udělal to, co se od něho očekávalo, a to, co udělal v mnoha jiných případech, že by řekl, podívej se, vstaň a běž. Ale ta víra byla taková, že Ježíš Kristus věděl, že ta víra přijme i způsob řešení, který Ježíš Kristus v té chvíli dává. A to bylo, odpouštějí se tobě hříchové tvoji. Ježíš viděl, že mu bezmezně důvěřuje a on si dovolil udělat něco jiného, samozřejmě důležitějšího, než oni čekali. My obvykle směřujeme tu víru těch lidí k tomu, že museli překonat překážky, že museli mít odvahu, že museli to či ono. Ježíš Kristus tu víru hodnotí v souvislosti s tím, že mohl udělat něco jiného, než by všichni čekali. A takže tady Matouš vidí, zatímco Marek, který vidí, že ta víra byla tak velká, že, a už to nedopovím o té střeše, aby to nebylo už po páté, Matouš vidí, že jejich víra je tak velká, že jsou schopni přijmout boží vidění, řešení věci. A to je to úžasné. A já tady mám na mysli třeba i to, kdy, a vy to víte, a mnozí to samozřejmě víte přesně, když to řeknu, když řeknu modlitba podle Jakuba, tak to je ta modlitba, kde u Jakuba se říká, když je někdo nemocný, svolejte starší, modlete se, mažte olejem. Prosím vás pěkně, teď podle tohohle příběhu musí vždycky být výsledkem uzdravení. Musí vždycky být vyslyšení modlite projeveno tím, že ten dotyčný se uzdraví. A co když ten dotyčný se neuzdraví, ale dojde ke smíření s Bohem? To není uzdravení. Nebudu o tom hovořit dál, jenom jsem chtěl říct, že takto to prosím vás pěkně je. Ježíš uzdravil nemocného, a to je další a poslední možná důležitá věc, teprve poté, co byl napaden za odpuštění hříchů. To nebylo tak, že odpustil hříchy a hned na to uzdravil. My bychom to možná přijali, samozřejmě za prvé bychom přijali nejlépe, kdyby byl hned uzdraven, to je jasné. Za druhé bychom ještě připustili možnost, kdyby tedy Pán Ježíš odpustil hříchy a ho zároveň uzdravil. A je zajímavé, že tady odpustil hříchy a nic. A nic. Pán Ježíš nepokračuje dál. Teprve až ti lidé se do něho jaksi obují a říkají, no tak, ale jak je tady tohle možné, hříchy může jenom Bůh odpouštět a co si to vlastně dovolil a tak dál, tak teprve potom na potvrzení své moci odpouštět hříchy Ježíš Kristus uzdravuje nemocné. Jakoby to bral už jakoby takovou vyvolanou investici, jo? Jak to říkají stavaři, tady tohle, jo? Prostě takového něco, co,
co už jako, ne, s tím se nepočítá, no ale když teda to přišlo, no tak holt se to musí taky řešit, takže tím pádem, dobře, máte-li ten dojem, že nemám tu moc odpouštět hříchy, tak tedy vám ukážu, že mám. Je to zajímavé, že takhle to je. Je to zajímavé, že Ježíš Kristus takovým způsobem, a teď myslím také i na Matouše, dává vlastně znát, co je to nejdůležitější. Napadá mě také i ten text, který je také mimochodem u Matouše, jaký prospěch bude mít člověk získalý celý svět, když svůj život v kralickém textu je, když svou duši ztratí. My jako lidé samozřejmě to vnímáme trošičku jinak a obvykle přejeme k narozeninám, k novému roku, hlavně to zdraví, dokonce jsem už slyšel i větu, já vím, že to tak třeba nebylo myšleno, ale bylo to každopádně zajímavé, přeji ti, bratře, hodně božího požehnání a hlavně to zdraví. Zajímavá formulace. Ale to je naše myšlení. Takhle my to vnímáme. Takhle by to, Pane Bože, mělo být. Takže ano, Ježíš Kristus to vidí jinak. A pouze na nohách toho nemocného, na jeho uzdravení ukazuje to, jak si viditelně ukazuje to, co neviditelně způsobil v jeho srdci. Možná mi dovolte ještě pár poznámek. Je těžší uzdravovat nebo odpustit hříchy? Samozřejmě Ježíš to také tak říká, že jo? Ale já mám, nebo jsem přesvědčen, že těžší je odpuštění hříchů, protože hříchy stály Ježíše Krista život. Ale abyste věděli, že syn člověka má tu moc, no Ježíš pak už pokračuje dál. Možná ještě jedna perlička, poznámka, pardon, je to, že u toho Matouše je napsáno pak v 9. kapitole, 8. verši, že lidé ho ani moc nepochopili, protože říkali, že žasli a divili se, jakou moc dal Bůh lidem. Jakoby toho Krista pořád brali jako člověka, obyčejného člověka. A tak jako by nepochopili. Je pravda, že ani my ne vždycky chápeme věci, které přichází. Někdy a také my trváme na svém pojetí věci. Ale naším úkolem není zkoumat, nakolik souvisela ta jeho nemoc s hříchem nebo ne. Naším úkolem je vnímat to, že to nejdůležitější je odpuštění hříchu. Protože hřích je prvotním trápením člověka. To bylo třeba řešit dřív než všechno ostatní. Tak jak jsem tady dával ten příklad s tou bolestí hlavy a s práškem, je to tak asi jako když vás bolí zub. Léčí se zub, ale neléčí se ten váček, který je pod ním a který tu bolest vlastně způsobuje. Já teď nechci být ten, který se vyhraňuje pouze na jednu stranu, ale musím říct, že ten, byť by to byl věřící člověk, který a žel do té polohy nás tlačí také i společnost, ve které žijeme, že církve a víra je tady užitečná, zvláště církve jsou tady užitečné jenom proto, aby byly užitečné v charitativní a sociální oblasti, pak se ta společnost hluboce mýlí. A ten, který má ten dojem, a teď myslím z věřících lidí, že to nejdůležitější ze všeho je ta charitativní a sociální činnost, tak se hluboce mýlí. Jsou věci důležité a jsou věci důležitější. Činnost charitativní a sociální je důležitá, jsou tady ještě důležitější věci. A to je přinesení odpuštění viny, přinesení odpuštění hříchu, přinesení smíření s Bohem. A to je to, co nám Matouš i Marek z toho příběhu chtějí vytáhnout jako to nejdůležitější. Marek sice ještě udává více těch podrobností a Matouš vyloženě přímočaře jenom k tomu. A vlastně celý ten příběh je o tom odpuštění hříchu a divení se, jak to on mohl udělat. Je pravda, že lidé dnes vnímají, že jsou nemocní, ale že nevnímají, že jsou také hříšní. A je také pravda, že když řekneme, že tady je hřích, buď se zasmějí, protože to je blábol, že jo, samozřejmě pro ně, anebo se dokonce cítí uražení ve smyslu, já jsem snad hříšník, nebo co? Ale je pravda, prosím vás pěkně, že je to důležité. A bylo to to nejdůležitější, co nám chtěli pisatelé Božího slova říct. Protože text, který chci říct a tím skončit, Lukáš 19. kapitola, verš 10.
Neboť syn člověka přišel, aby hledal a spasil, co bylo zahynulo. Důvod příchodu Ježíše Krista. Hledal a spasil, co bylo zahynulo. Já nechci tlačit věci na jednu stranu. Chci být vyvážený. Je samozřejmě jasné, že v jednom kázání se nedá říct vyváženě všechno. Vždycky je potřeba někde zatlačit na pilu a někde tím pádem má někdo pocit, no ale bratře, ale tady jsi zapomněl. Ano, chápu, není to o tom, že bych zapomněl, ale že je 3:45 už dneska. Takže jenom chci říct, že není to o tom, že teď bych skutečně tlačil pouze na jednu strunu. Není to tak. Mně šlo ale spíše o to, zamrnkat na tu strunu, která dneska už se žel téměř nepoužívá, a to dokonce i ve věřících kruzích. A o to tady šlo. To nám chtěl Pán Bůh dneska říct. Amen. Laskavý Bože, my jsme ti velmi vděční za to, že ty jsi naším pastýřem a ty přesně víš, co je pro nás užitečné a dobré. Děkujeme tobě, Pane, za to, že můžeme a mohli jsme otvírat tvoje slovo, můžeme se z něho učit. Děkujeme za bohatou škálu všeho toho, co můžeme rozumět z toho tvého slova, tak jak Duch Boží nám dává rozumět. Děkujeme, náš dobrotivý Bože, za to, že nás vracíš k tomu, abychom pochopili ty nejdůležitější věci, které bychom měli vnímat. Pane, my jsme ti vděční za to, že jsme také mohli hovořit o tom, že ty jsi ten, který si přišel očistit naše hříchy, vykoupit nás, a že to je to, co je tím nejdůležitějším pro náš život i život budoucí. Děkujeme, Pane, Ali, za to, že ty jsi ten, který nás provázíš v těch časných záležitostech našich životů. Děkujeme, Pane, za to, že ty jsi ten, který nám nabízíš svoji pomoc ve všem, co prožíváme. A tak tě prosíme, pomoc nám, abychom byli ochotni přijmout jakoukoliv formu té tvé pomoci. A skutečně drželi si tě za ruku a byli na tobě závislí. To ne pro to, abychom byli pasivní, naopak, abychom byli aktivní, kteří se aktivně tebe drží. Děkujeme tobě, náš dobrotivý a laskavý Pane, za to, že jsi nám dal možnost také vzájemného společenství. Je to obrovský dar, který máme. A když se budeme rozcházet, Pane, věříme, že nám požehnáš a budeš s námi také i v těch dalších chvílích, nejenom dnešního dne, ale i celého dalšího týdne, i celého našeho života. Pane, provázej nás a dávej nám tu jistotu, že ty jsi s námi. A také, Pane, dávej nám i to chtění, abychom my byli vždycky s tebou. Děkujeme, Pane, za všechno. A jsme rádi, že se můžeme vložit do tvých rukou. Amen.